Ahoj, jmenuji se Anežka Smolíková, je mi 10 let, bydlím v Květinově u Havlíčkova Brodu a chodím do základní umělecké školy v Humpolci, kde se věnuji výtvarnému oboru. Můj největší úspěch byly tyto dva diplomy z Rumunska, dva z Česka. A potom můj nejnovější diplom je z Rumunska, kde jsem vyhrála první místo a tady mám medaily. A teď se těším na vánoční tvoření a jednou bych chtěla být zahradní architektka. Teď právě maluji včelky, které usedly na kytku, která se jmenuje Sloní ucho. Včelky přilétly k nám do třídy oknem. A tady kreslím jejich osu lety. Teď budu malovat další. Tato včelka má tuto osu.